Čau, tak co na ně říkáš? Je, to je hezká, že? Jako... Jo, já doufám, že se bude Valči líbit. Jo, bude určitě. Ale ta černovláska je hezká, že? To se ti líbí. Jakože i ta blondýna vedle ní je hezká, ale ta černovláska je taková... Taky mám černý vlasy. Ale ta černovláska má hezký zadek. Jde vidět, že cvičí, že něco dělá. Na rozdíl od tebe. Ale jako, jak jo, i ta blondýna. Jo? Ahoj. Jo, čau. Vítám pauzu. Hele, já mám, prosím tě, doma voucher. Jo? Na takovou večeři. Aha, jasně. Já jsem si říkala, jestli bys jako nechtěli. Jo, hele, tak já jsem tady zrovna s Filipem, tak kdy jde? No, ale ono je to jenom pro dva, víš? Jasně, jasně, jasně. Tak někdy jde, čau. Halo? Dneska jsem se lakovala nechty a jsem si růžovou, jako mám na nohách. A teď si lakuju, že jo, tak to prstí po prstičku, lakuju všechno v pohodě. A jsem úzko na předposledního prostě toho prstíku. Tam si jo, konečně já jsem tady dokumentlo. Ne, já jsem si chtěla tam dobrý. A teď jsem tam celá flaštička, rozdělala potom skleněným stolem. Hele, kámo, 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 neviděla jsi tvíra? Ne, neviděla. Je, yeah, čau, čau. Ahoj, kámo, já jsem si říkala, jestli bysme třeba dneska nemohli někam zajít, třeba na večeře, nebo do kina, nebo tak. Pro mě dneska ani, úplně dneska ani úplně nejlíp, tak někdy jindy zajdem, jo? Jo, dobře, čau. Hej, kámo, nechci ještě mi přijít?